Přesných bodů, takže Ivo Přibyl a Víla 5 je další dvojice, která se zúčastní rozeskakování v této soutěži. A představí se nám, nebo představuje se nám Pavel Liščák s koněm, který se jmenuje Soberano, dvojice reprezentuje stáj Maxa Nepoměřice. Připraví se David Cíšank, Iva Pekárková, Ženeta Pokorná a Stanislava Kopecká. Dámy a pánové, vážení diváci, nacházíte se na dvoudenních jezdeckých závodech pořádaných jezdeckým klubem Poděbrady, které nesou název druhý ročník Allianz Cup Poděbrady 2012 a jak již sám název napovídá, hlavním sponzorem těchto jezdeckých klání je firma Allianz. Pojištění od A až po Z.